Aukce Adolf Loos Apartment and Gallery nabídne také tento vzácný olej od Alfonse Muchy s názvem Sváteční portrét. Jedná se o olej na plátně, který je podložený kartonem a signovaný vpravo dole. Tento brilantní portrét dívky, jejíž totožnost je neznámá, je výraznou sondou do tehdejšího malířského stylu autora. Alfons Mucha totiž ve 20. letech vytvořil poměrně velké množství živých realistických portrétů, které byly uskutečněny podle skutečných živých modelů a nikoli fotografií. Tito modelové byly většinou odění do bílých oděvů, jak je tomu této dívky, a to právě mělo demonstrovat čistotu a bezelstnost slovanského národa. Toto dílo vzniklo v druhé polovině 20. let 20. století a má významnou provenienci. Pochází totiž ze sbírky významného prvorepublikového stavitele inženýra Augustina Klose. K dílu je rovněž přiloženo potvrzení autenticity od držitele autorských práv Mucha Foundation Services Limited, zastoupeného panem Johnem Muchou a paní Sarah Omond. Vyvolávací cena tohoto exkluzivního díla byla stanovena na 5 milionů korun českých.